Má syna 7 týdnů a i když spinká v peřince, otáčí hlavičku doleva a tak spinká potom celou dobu. Je to problém, jak ho řešit, co s tím, že? Já jsem už v prvním vysílání upozorňovala na to, že není využití peřinky jako využití peřinky, že opravdu je potřeba ty děti hnízdit a těmi zatočenými cípy po stranách a je třeba jim vytvořit mantinely a pod nožičkama zvednout nohy. No a samozřejmě je logické, že ty děti ještě než usnou, tak hledají polohu, tak je to v pořádku. Ať si klidně usne s otočenou hlavičkou, ale jakmile usne, tak využijte bílý šum pod nosem, udělejte pšš, s tím, že jednou rukou mu zatížíte tělíčko, ale velmi jemně a pomalinku, a musí to být teplá ruka, a druhou rukou hezky takhle zachytíte pomaloučku tu hlavičku, tu otočenou hlavičku, ji otočíte, a nebo dokonce bez začátku použijte obě dvě ruce. Jedna ruka ze zadu, druhá ze předu a pšt, otočit tu hlavičku pomalinku do osy, nechat tu ruku vpoza záhlaví, tady vyhnízdit těmi měkkými, teplými mantinely té peřinky, tu hlavičku, ať se hezky může opřít. Hlavně protáhnout tu šíji a položit a u toho pořád dělejte pšt, dělejte to velmi pomalonku a klidně a uvidíte, že když to takhle uděláte po usnutí, tak to dítě už v tom zůstane a ten nejhrubší spánek nebo ten nejplnější spánek bude spinkat v této pozici, bude volně dýchat, bude si uvědomovat těžiště na celých zádech, hezky v ose a tím se mu eventuálně ty zkráceniny, jestli tam má nějaké zatuhlinky, tak se mu krásně protáhne i ta šíje do toho správného postavení. A aby to k tomu tak nebylo, tak jakmile se probudí, tak pokud otáčí hlavičku více na jednu stranu, to znamená třeba, nevím, na levou, tak naopak, když chodíte od nožiček, tak ho prosím vytáčejte ještě, nebo nevytáčejte, ale spíše přicházejte k němu zprava, ano? Více zprava, to znamená od nožiček a zprava.